Ahoj, vítám vás u dnešních Perliček týdne, kde se podíváme na další ze spíše krvavých týdnů na kryptoměnách. To ale klasicky ani v nejmenším neznamená to, že by se na trhu kryptoměn nic nedělo a nebylo by co sledovat. A dokonce bych řekl, že v tomto týdnu přišla minimálně jedna opravdu velice důležitá zpráva. Proto se tedy v Perličkách podíváme na všechny ty převážně ztrátové coiny a vývoj trhu obecně, ale taky samozřejmě na ty nejdůležitější novinky, které nás minulý týden provázely. Jako obvykle začnu s hodnocením tržních kapitalizací, kdy jako první se podíváme na vývoj tržní kapitalizace celkové. Ta od posledních perliček vypadala celkem nadějně, což se ale změnilo v pondělí po poledni. To totiž přišel opravdu rapidní propad na mnoha nejenom highcapech, při kterém se z trhu za přibližně 24 hodin odlilo necelých 250 miliard dolarů. To jsme ale nalezli i týdenní minima, která můžeme sledovat okolo 1 bilionu 410 miliard dolarů. Od té doby přišel potom další růst, kdy kapitalizace téměř dorovnala týdenní maxima, ale ani těsně pod nimi se nakonec moc neudržela. Od úterního odpoledne tak zase spíše klesáme a naději nám dává akorát to možné otočení trendu, které začalo dnes, ale to opravdu spíše říkám jako takovou naději jenom, kdy sentiment stále vidím opravdu půl na půl a vstupy na těchto cenách sice můžou být rozhodně zajímavé, ale na druhou stranu taky stále určitě riskantní, protože trh se může určitě utrhnout oběma směry a nikdo by se nemohl příliš divit při současné situaci. Každopádně ale k vývoji kapitalizace za minulý týden bych ještě zmínil procentuální změnu, kdy se jedná o pokles o necelých 7%, takže určitě o pokles znatelný. Dost podobný průběh potom vidíme i tady na kapitalizaci altcoinu za poslední týden, ale s jedním rozdílem. Po úterním propadu zde nepřišel tak znatelný návrat k předchozím hodnotám, kdy se jednalo zejména o růst Bitcoinu v kontextu s novinkou, ke které se ještě dostaneme. Proto se altcoinům na týdenní škále dařilo ještě výrazně méně než Bitcoinu a i jejich kapitalizace klesla razantněji v návaznosti na to. Konkrétně na týdenní škále tedy na altcoinech sledujeme pokles o téměř 11%, takže ještě výraznější. S tím potom souvisí i vývoj dominance, která hlavně tedy její značný růst dominance Bitcoinu, kdy konkrétně vystřelila za poslední týden o přibližně 3,5%. Z hodnot těsně pod 40% se tak dominance vyšvihla v průběhu týdne až k současným 43,4%, na kterých tedy vidíme ještě dneska v době nahrávání videa. Tento trend by pak mohl být určitě nebezpečný pro altcoiny a tak určitě doporučuji dominanci v nejbližších dnech až týdnech ještě sledovat nějak výrazněji. Když se potom podíváme na Bitcoin, tak vidíme, že nijak zvlášť nepříznivý týden to pro tuto nejznámější kryptoměnu i přes ten pád všech kapitalizací, tak vlastně ani nebyl. I když tedy pokles na 31 000 dolarů za Bitcoin vypadal dost strašidelně, tak se Bitcoinu podařilo vystřelit zpět a to dokonce ještě nad hodnoty, na kterých týden začal. Týdenní maxima na BTC jsme tak mohli vidět ve čtvrtek nad 38 000 dolary. Tam se však ani Bitcoin neudržel a v současnosti se jeho cena pohybuje na přibližně 35 500 dolarech. Proč bylo ale tenhle týden tak zajímavé sledovat Bitcoin a proč se mu dařilo víc než ostatním coinům? No, zejména díky téhle novince, o které jsme pro vás psali i článek na magazínu Crypto Kingdom. Jde tedy o to, že Salvador možná odstartoval nový precedent Bitcoinu jako legální měny a zce se tedy samozřejmě nejedná o žádnou zemi první třídy s nějakým obrovským HDP a podobnými věcmi. I přesto se ale jedná o určitě obrovsky důležitou novinku, která může tvarovat budoucí směřování Bitcoinu. Může totiž odstartovat jak vlnu dalších států, pro které by mohlo být o přidání Bitcoinu jako legálního platidla právě výhodné, tak taky zároveň se může stát o věc, která by mohla odstartovat vlnu regulací, které by zkrátka musely přijít, pokud by Bitcoin byl legální měnou v některých z vyspělých států nebo států, které mají celkově vyšší dopad na světovou ekonomiku. Velice zajímavé jsou potom spekulace i nad tím, že by Salvador mohl začít těžit kryptoměny, a to dokonce s využitím sopečné energie, což by bylo určitě obrovsky zajímavé a dozvíte se o tom taky v tadyhle článku trošku víc. Každopádně i tady doporučuji dávat větší pozor na novinky z téhle oblasti, protože můžou mít opravdu kritický dopad na budoucí vývoj Bitcoinu. S tím bych se potom přesunul tady k nejzajímavějším, nebo tedy k nejziskovějším a nejztrátovějším kryptoměnám z minulého týdne, kdy musím říct, že ta tabulka vypadá opravdu strašidelně, když si ji takhle rychle projedeme. Ono,
mezi většími low capy, mezi třeba 200, 300, 500 coin, tak jsme sice mohli najít nějaké coiny, které udělaly klidně stovky procent, ale ze stovky nejkapitalizovanějších jenom dvě kryptoměny nabídly vyšší zisk než 10%, a to AMP a Quant. No a třeba AMP tak sice pokračuje v přidávání zajímavých novinek a určitě tam vývoj probíhá, ale stejně jeho růst byl způsoben zejména listingem na Coinbase, takže taky nic, co by nám úplně mohlo říct něco víc o vývoji trhu obecně. Mimo těchto dvou coinů tak bylo zajímavé sledovat i Chili's, který najdete na třetím místě, který spustil právě několik pump na fanouškovských tokenech z jejich Chili's ekosystému. Když potom vynecháme stablecoiny, tak v zisku bylo za poslední týden ze stovky nejkapitalizovanějších jenom 6 pouhých kryptoměn a na zbytku vidíme alespoň malý pokles, kdy se jedné z nejvíc kryptoměn, co se dařilo, tak můžeme říct Bitcoin. Jinak mi přijde určitě zajímavé sledovat právě i ty coiny, které byly ztrátové, protože na nich můžeme najít nějaké dost zajímavé agresivní dokupy, protože klesala spousta velice zajímavých coinů. No, k tím dokupům ale samozřejmě doporučuji jenom v dobu, co vy osobně věříte, že nejsme v bear marketu a že nepůjde nakoupit ještě levnějc, protože to je určitě možné. Konkrétně z těch kryptoměn, co mi přijde zajímavé a v minulém týdnu značně klesaly, tak bych vyzdvihl třeba Rune, SushiSwap, Avalanche, Aave a další projekty, které právě na té hodnotě ztratily o více než 20% a jsou určitě zajímavé. S tím už bych se tedy přesunul k novinkám na webu CK, kde ještě než se pustím do magazínu, tak bych vám chtěl ukázat pár nových workshopů, které jsme pro vás připravili. Je jich tedy opravdová spousta a určitě doporučuji mrknout na to, jestli by vás některé z nich nezajímaly, protože to bude všechno takové praktické a i trošku osobní, aspoň jak se tedy v současnosti dá. Naleznete tedy na webu CK v kolonce vzdělání a v kolonce online workshop a vidíte, že jich tam je hnedka několik. Sám jsem si pro vás potom na ty workshopy vybral dvě témata, která mi přijdou stále ještě velice zajímavá a velice lukrativní, tedy konkrétně decentralizované směnárny a farmení kryptoměn při poskytování likvidity. Už teďka v úterý potom proběhne právě můj workshop na decentralizované směnárny a tímto bych vás chtěl určitě pozvat k vaší účasti. Rozmluvím se nám totiž o DEXech obecně, ukážu vám, jak využívat tyhle směnárny a to navíc napříč blockchainy, a jak tam provést taky samozřejmě nějaký obchod a nakoupit nějaké nové kryptoměny. No a taky mimo tenhle z těch základů, tak bych vám tam chtěl ukázat i nějaké svoje tipy, jak vybírat shitcoiny s potenciálem na obrovské zisky, i to, jak redukovat riziko vysoké ztráty a takzvaných rug pullů likvidity. V době nahrávání v Perliček, tak potom je tam ještě pár míst, takže určitě mrkněte a já se budu těšit na to, že se nám aspoň s některými z vás uvidím. Zpátky ale k magazínu a novinkám ze světa kryptoměn obecně, kdy na CK magazínu jako první vyšel článek popisující obvinění Elona Muska skupinou Anonymous, se kterým navíc musím říct, že osobně určitě spíše souhlasím a myslím si, že z velké části to opravdu bylo tak, jak říkají. Na druhou stranu se mu asi z business hlediska tomu Elonovi vlastně nikdo nemůže ani divit, jen je prostě smutné, že trh možné tak jednoduše ovlivnit a my s tím musíme zkrátka při svých obchodech počítat, protože si jednoduše v kryptu všichni za svůj úspěch i za své peníze, tak si za ně ručíme sami. V úterý jsem potom vydával video já, kde jsem se dostal ke druhé části zhodnocování novinek z konference Consensus 2021, a proto pokud vás zajímá, co si o kryptu myslí třeba Tom Brady, proč podle Katie Wood z ARK Investment, tak přišel ten největší propad na kryptu v poslední době. A spoustu dalších zajímavostí pojících se s touhle konferencí, takže určitě nezapomeňte mrknout. Následuje článek o vývoji akcí MicroStrategy, na kterých můžeme sledovat pokles a tohle mého určitě nepřekvapivě s tím, jak se vyvíjí trh kryptoměn a jakou expozici v kryptoměnách tahle společnost má, nebo konkrétně Bitcoinu. Oba další články jsou potom naopak pro krypto, řekl bych, velice pozitivní, když se tedy jedná o novinku z El Salvadoru, kterou jsem vám již ukazoval, ale taky o zprávu z Deutsche Bank, která varuje před rostoucí inflací v USA. Určitě pak doporučuji na článek mrknout, protože je dost rozsáhlý a hezky současnou situaci zhodnocuje právě a určitě důležité sledovat to, jak se vyvíjí inflace, protože je to jedním z důvodů, proč můžou být kryptoměny tak zajímavé. Jinak potom tak následuje analýza, kterou jsme pro vás vydávali klasicky ve čtvrtek s Honzou a se kterým jsme rozebírali kryptoměnu VeChain.
Ten jste si potom sami odhlasovali v anketě na facebookové skupině Trading Crypto Kingdom, kde budete moct samozřejmě hlasovat i o analýzách dalších. Pokud tam tedy ještě nejste, tak se určitě přidejte, protože hnedka zítra tam přidám další anketu, kde budete moct vybrat, co s Honzou rozebereme v příští analýze. Klidně, když tak kdybyste chtěli, tak už mi rovnou do komentářů pod video napište, jaké coiny tam mám přidat jako první možnosti, jako přednastavit je, aby se zvýšila celkově šance na jejich analýzu. Ale samozřejmě nechám anketu plně otevřenou a tak můžete přidávat své volby klidně až zítra. Poslední článek pak taktéž souvisí s inflací v USA, kdy tentokrát popisuje zpomalování kvantitativního uvolňování ve Spojených státech, takže určitě další zajímavý obsah pro vaše studium této oblasti. Jako obvykle ale nekončíme a připravil jsem si pro vás ještě výtažek z top novinek. Nebudu se pak zabývat Salvadorem v perličkách, protože to by bylo opravdu nadlouho, ale kdyby vás zajímalo cokoliv ještě nad rámec článku na CK magazínu a vašeho studia a třeba i nějaké moje názory na tuhle problematiku a její budoucnost, určitě napište do komentářů a není vůbec problém, abych tomu věnoval úterní video, celkově rozvoj Bitcoinu jako legálního platidla. Už dneska totiž víme, že v několika dalších státech tak vlády touží potom, aby podobný zákon transformující Bitcoin do legálního platidla přišel, a tak novinek z téhle oblasti určitě není málo a rozhodně bych měl o čem mluvit a věřím, že je to dost zajímavé právě pro tu budoucnost Bitcoinu. To bych se ale na perličky rozmluvil až moc, a tak pojďme k novinkám dalším. Tady začnu pár novinkami taktéž z oblasti státních regulací, kde jako první uvedu stále zhoršující se situaci v Číně. Tam totiž momentálně začaly vyhledávače blokovat weby jako Binance, Huobi nebo třeba OKEX a pokračují i zákazy těžby. Poslední čínskou provincií, která takový ban na těžbu zavedla, tak je provincie Qinghai. Podobně negativní zprávy potom přišly i z Nizozemska, a to docela překvapivě třeba pro mě, kde ředitel Central Planning Bureau tak řekl, že je na kryptu nevyhnutelný crash a že nizozemská vláda musí nutně okamžitě zakázat Bitcoin i další kryptoměny. To mi sice přijde nepravděpodobné, ale určitě tam ta možnost je a ten sentiment ve vládních orgánech není úplně ideální. Jinak s podobnou tezí o zákazu kryptoměn nebo o tom, že jsou podvod a podobně, tak přišlo v minulém týdnu ještě několik dalších slavných lidí, kdybych zmínil třeba Donalda Trumpa, který krypto označil za skem, či senátorku Warrenovou, o které se taky dost mluvilo v posledním týdnu. Naopak, když se podívám do Iránu, tak tam svítá pro kryptoměny na lepší časy, kde jeho prezident řekl, že musí být kryptoměny co nejdříve právně označeny za plně legální. V současnosti tak připravují opravdu komplexní regulace kryptoměn, které by podle všeho nemusely být minimálně nějak zvlášť nepříznivé. Stejně tak přišla pozitivní zpráva z amerického Texasu, kde banky můžou nově uchovávat kryptoměny pro své klienty. Mimo to je v Texasu určitě taky zajímavé sledovat další a další projekty v oblasti těžby, kdy vznikají další těžařské haly, které chtějí těžit na základě těžby z obnovitelných zdrojů nebo na základě energie z obnovitelných zdrojů. A každým týdnem bych řekl, že takovéhle haly přibývají a přibývají. S tím se dostávám k velkým soukromým společnostem, kdy začnu zprávou tedy negativní, ale nebojte se, hnedka potom mám připraveny další vstupy obrovských institucí do světa kryptoměn, které považuji za pozitivní. Každopádně tou negativní zprávou je to, že Silvergate Bank ukončila partnerství s Binance, což se projevilo na dolarových vkladech a výběrech. Partnerství s Binance US každopádně trvá a tak se nejspíš jedná o další strach této banky z regulací, kdy je právě Binance US rozhodně víc v souladu s regulacemi než klasická Binance a pro banky je to tak taková jasnější a bezpečnější investice. Když jsem ale mluvil o těch pozitivních, tak hnedka obrovská investiční společnost Victory Capital tak oznámila, že chce vstoupit na trh kryptoměn. Mimo ní potom druhá nejstarší americká dosud fungující banka State Street tak oznámila spuštění vlastního oddělení zaměřeného čistě na kryptoměny a další digitální aktiva. No a tou poslední novinkou z této oblasti tak je potvrzení od UNICEFu o tom, že tato charitativní organizace již investovala do 7 blockchainových startupů, a to zejména těch, které se zaměřují na státy, které ještě nemají kvalitní a rozšířené bankovnictví a kryptoměny by tam tak mohly reálně pomoct.
Mimo to ale ze soukromých společností tak bylo určitě zajímavé sledovat další kolo financování u Ledgeru, kterému se povedlo získat právě financování ve výši dalších 380 milionů dolarů, kdy tyto peníze chtějí využít zejména ke vstupu do světa decentralizovaných financí. Takže v této oblasti se taky můžeme určitě těšit na zajímavé novinky. S tím už bych se přesunul k jednotlivým kryptoměnám, kde jsem vzal ještě pár zpráv. A jako první bych zmínil Bitcoin a jeho Taproot signalizování forku. Tam totiž bylo konečně rozhodnuto o tom, že Taproot fork opravdu proběhne, kdy pro něj signalizovalo v poslední epoše dostatečné množství bloků, jak vidíte třeba na tomto webu, který jsem pro vás otevřel na videu. Jinak, pokud by vás k Taprootu zajímalo ještě víc, tak samozřejmě můžete sledovat další obsah na webu CK, kdy jsem už v dobu, co signalizování začalo, k tomu vydával vlastní video a dozvíte se tam tedy o všech novinkách, které Taproot přinese, i o tom, jak vlastně to signalizování probíhalo a proč je to tak důležité to dělat takhle opatrným pomalým způsobem. S Bitcoinem potom souvisí ještě vyjádření zakladatele a CEO Twitteru Jacka Dorseyho, který řekl, že je jenom otázkou času, než Twitter integruje bitcoinové platby s využitím Lightning Network, což je určitě další velice pozitivní zpráva z oblasti adopce. Jako poslední zprávu jsem si potom přinesl věc, která připravil věc, která určitě udělá radost fanouškům Cardana, na kterém probíhá masivní vývoj v oblasti smart kontraktů. A v jejich testovacím prostředí byl konečně úspěšně spuštěn první smart kontrakt. S tím bych se tedy pro dnešek rozloučil, budu se na vás určitě těšit na úterním workshopu a samozřejmě taky ve veřejném videu. Jinak přeji příjemný zbytek víkendu a mějte se hezky. Ahoj.